Dneska si zahrajeme něco velice speciálního. Možná se budeme i bát, protože to je něco hororovýho. Dneska si totiž zahrajeme hru v Robloxu, která se jmenuje Chléb, chleba, neboli bread. Dneska totiž po nás půjde nebezpečný chleba. Tak si jdeme přečíst nějaké informace, co tady o tom píšou. Tak jo, ale ještě předtím nezačneme, určitě tady dejte like, až tady máme co nejvíce lajků. A pokud ještě tady nemáte odběr, určitě tam dejte odběr a hned do toho klikněte i na zvoneček. A nic vám neunikne. Jo a jinak můj krásný merch je dole v popisku jako první odkaz. No a když už jsme u toho merče, tak vám chci říct takovou jednu věc, nad kterou se mě hodně lidí ptáte. Ano, stránka Real Geek, nad které mám svůj merch, tak normálně poštou rozesílá všechny objednávky nejpozději do 2 dnů, co psali. Takže buďte v pohodě, normálně se merch rozesílá. Takže tak, každopádně už jdeme teda na videjko. Ujistěte se, že máte zaplou hudbu. Nový konec, každý týden. Takže je tady strašně, ale fakt strašně moc endingů. No, pár si jich vyzkoušíme, třeba 2 nebo 3, uvidíme, kolik jim nám vyjde. Možná jenom 1. No jinak tu moc věcí nepíšou, jenom že si máme dát sluchátka a další věci, že máme odebírat, až nepřijdeme o žádný updaty a tak dále a tak dále. Já si myslím, že podle těchto obrázků to bude velice strašidelná věc, ok? Já se fakt bojím, co ten chléb s náma udělá. Probudili jste se uprostřed noci a máte hlad. OK, takže jsme se teda probudili, jak jste slyšeli, a to je náš pokojíček, OK? Jde se to hrát jenom z first personu, takže tady jenom můžeme vidět sám sebe a naší Roblox postavičku. Každopádně můžeme se tady zasnout? Oh. Co jsem dělal? Jo, já jsem asi vyšel z dveřma. Každopádně nehraje tady žádná hudba, takže se bojím jako, co na mě tady vybav nebo tak. Psali nám, až si mám zapnout sluchátka a hudbu a přitom tady žádná hudba není. A jsou tady dveře, které mají. 1, 2, 8 zámků, ok, takže budeme hrát jako 8 klíčů, no to se mi moc nechce. Každopádně musíme asi najít kuchyni, protože máme hlad, že jo, jak nám tady píšou. Jo, objektiv, máme najít kuchyni, dobře, a kde je naše kuchyně? Máme toto docela velký. Já se bojím, už začíná nějaká hudba nebo ne? Ne. VTF, to je strašný ticho, úplně mega ticho, já se bojím, co tady vybavne, fakt. Můžeme si zasnout, nemůžem. Ani bych to jako nedělal radši, že jo. Nezasínal bych tady v tomhle Robloxu, to jako vůbec ne. Wow, my máme fakt velký dům. Počkat, ale ty hodiny. Sakra, však mi ani nedosáhnem. Skoro. Na ty vypínače, sakra. No to je jedno. Modrý, krásný, hezký sedačky. Tady asi takový malý stolek, prostě tam se vleze jedna káva možná. Ty, volám, mám dobrou televizi. Je tohle kuchyň, halo? To není kuchyň? Jo, je to kuchyň. Nice, nice. Dorazil si do kuchyně, teďkom nakrájej trochu chleba. OK, takže máme nakrájet nebo najít nějaký chleba, nebo si ho zjít, že jo? Tady máme asi chleba. A co se stane, když ho vezmem? O, halo? Co to byl za zvuk? What? Získal si chleba, ale nechceš ho jíst zde, protože je tady moc zima. Aha, takže my jsme tak rozmazlení, že nechceme jíst chleba tady v této místnosti, protože tady je zima. OK, takže jde ho, sníme, bedroom. Takže máme jít zase zpátky nahoru. Ha, OK, OK, takže jdeme zpátky, doufám, že najdeme cestu zpátky, protože já vůbec nevím, kde jsme jako vůbec byli. Každopádně ten zvuk, jak tady není žádný zvuk, mě fakt jako rozčiluje. Fakt mě to rozčiluje a bojím se těch temných místností, těch velkých temných místností, co máme tady v baráku. My se úplně boháči nebo co tady v téhle hře? Počkej, otevírali jsme vůbec náš pokoj nebo byl otevřený? Já vůbec nevím. Halo? Halo? Wow, to jsme my? Wow, to je ninja, to je úplně ninja. Počkej, kde jsme? Co to je? Ten poník tam. A jsme zpátky v pokoji? Yes! Nice, ne, nejsme. Počkat, halo? Jo, my to bude míst v posteli, no jo. Další den se probudil zase hladovej. Musíš jít dolů. OK, takže zase další den, je druhý den, zase bez zvuku, zase bez nějaký hudby a jdeme se teda kouknout zpátky do kuchyně, protože prostě zase máme hlad, jo? Ale tady něco je. What? Počkat, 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 to jsou nějaké drobky, počkej. Wow, taky pejsárek, ne, to je kočka. Super, tady jsou nějaké ale krušinky, jak stopy nebo něco. Wow. Počkat, počkat, co to je? Halo? Halo, proč tu jsou... Proč tu jsou nějaké stopy? Wow! Ty vole! To nám spadlo jako střecha, jo? OK. Jak to spadl ten pták, ne? Ježiši, tenhle pták prej to, tu naši střechu rozbořil. No dobře, no tomu moc nevěřím, každopádně jdeme dál. Doufám, že tady nic nebyvapne. Půjdeme zase zpátky do kuchyně, doufám, že tam už nic nebude. Žádný lekačky, prosím. Žádný lekačky? Přišel jsi do kuchyně zase. Ale chleba už není na lince. A
aha, tak co budem dělat, počkat, tak si seženeme tady ten chleba, tady je chleba, ne? Však tady je chleba v tom, ne? Find the bread, máme najít teda ten chleba, co nám tady schází, ten, co byl na téhle lince, ok, tak jdeme hledat, konečně si vydáme někde jinde, než do našeho pokoje a do kuchyně. Hej, zkusím jít zpátky přes prostě obývák a možná tam něco bude, vůbec nevím, tohle je jak... O, tady je chleba, aha, halo, tenhle chleba je zamražený, musíme ho defrostnout, ok, a kde ho defrostneme, kde ho teda jakoby ohřejeme, nebo jak to říct, aha, v tomhle asi, že, zkusím ho tam dát, můžeme ho někde dát, halo, tady, ne, kde, what, proč jsem se zastavil, proč se nemůžu jíbat, What? Co se stalo? Vypla se elektřina, OK. OK, musíme restartnout generátor, který tady je a musím jít ven, protože ten generátor je venku, takže jdeme zkontrolovat, co je teda venku. Super, teď to jde otevřít, já se teďka bojím, OK, kde je ten generátor? Dobře, 450 sekund máme na to, aby jsme teda rozmrazili ten chleba. Doufám, že nám to půjde, hej, doufám, že nám to půjde, doufám, že tady nic nebude, můžeme jít dovnitř? Nemůžem, super. Tak kde je ten generátor, halo? Halo? A tady něco je, tohle vypadá spíše jako generátor, takže klikneme tady nahoře, tady dole, up. Zelené. Wow! Wow! Co to bylo? Proč to bylo tak nahlas? What the fuck? To jako fakt mě teďka vystrašil chleba. Au, ale to je nahlas. Já si to musím dát mým potichu. Tak to jsem se ale posral. Sakra, nám stačilo jít na tuhle stranu a měli bychom to hned a my jsme to celé obcházeli. OK, no, jsme blbí, OK. Nevadí. Tady jsou furt nějaký tlačítka. Co to jsou za tlačítka? Prosím, až tady není žádný chleba. Já už se bojím chleba. Prosím, prosím. Prosím. Můžem defrostnout? Turn on the power. Aha, my jsme to otevřeli jenom, dobře. Halo? Wow. OK. Search the house for clues. Defrost the bread in the oven. Já nevím, co si vybrat. Jak si mám vybrat vůbec? Lidi, já nevím, jak si vybrat. Já nevím, jak si vybrat. Já nevím, jak si vybrat. Hello. Co mám dělat? O. Tak jo, krása, už jsme si teda rozmazili náš chleba a bylo to krásný. OK, to byl ending, to je good ending. Aha, to byl jeden z endingů, protože tam nám napsalo, buď že si rozmazíme chleba a sníme ho, anebo že budeme prohrávat celý dům. A jestli najdeme nějaké clues nebo nějaké nápovědy, co nám pomůžou rozluštit tuhle záhadu. OK, tak zkusíme druhý ending a schválně, co se nám stane, tak jdem na to. OK, ale teďkom to budu dělat celé znovu. Já tohle znám, teďka spadne ta střecha. Plz, dobrý, spadne a bude to nahlas, spadne a bude to... What? Počkej, co? Teď se něco děje asi lidi, já to nechám zaplý, budeme to teďka hrát, protože já nevím, co se teď stalo, proč to tam nebylo, to tam bylo, ne? Počkat. Wow. Aha, ten pták totiž proletěl oknem, OK. A teďkom tady není zase chleba, takže jdeme zase hledat chleba. Počkej, ale kde ho najdem, že jo? Ptáčku, chceš něco? Ježíš, ten pták je blbej, zase musel koupit něče jinýho. Jo, grocery list, aha. OK, dobře, tak to nepotřebujeme. Tak to je na nic, dobrý, tak já si myslel, že to bylo něco důležitého, že jo? Tak jdeme dál, doufám, že tady nic nespadne, prosím. On byl vlastně tady ten chleba, že jo, my ho hledáme zase po celém baráku, on byl tady celou dobu. OK, jdeme ho defrostnout, ale teďkom elektřina spadne, že jo? Že spadne elektřina? Spadne elektřina za 3, 2, 1. Wow! Zase! Tam bude zase ten chleba, prosím vás, tam bude zase ten chleba. OK, já se připravím. Já se připravím, že když to otevřu, tak tam je chleba. OK, teď jsem to čekal, dobrý. OK, teď můžem. Dobře, ale teďkom neuděláme to, že sníme ten chleba, ale to, že půjdeme prohledat tenhle dům. Já vím, že tam bude, What the fuck? Vidíte to oko? To je oko, wow. Jdu hledat podobně, sice to vůbec nechci udělat, ale musíme to udělat, OK? Tam byl chleba, co se na nás díval, očima, krásnýma velkýma očima. Plus, až tady není žádný chleba a žádný. Wow, tam jsou velký oči a jedna velká pusa. Halo? Co chceš? What? Co to je? Proč to najednou píše rusky nebo turecky nebo co to je? Můžem mu něco udělat? Wow! Každopádně tohle jsme měli teda dva endingy. Pokud byste si chtěli vyzkoušet více endingů v téhle hře, tak si určitě zahrajte, máte jít dole v popisku, anebo máte jít prostě v názvu, jmenuje se to Bread, všude jsou tečky. Mně už stačilo, už se nechci lekat chleba ani žádných velkých a hlasitých zvuků. A určitě pokud se vám tohle video líbilo, určitě dejte like, popřejmě dobrýte moc zdíjete, já si čím další videa nebo učikou si vám a určitě prosím, mějte se hezky a dole v popisku ještě jednou můj merch i můj Instagram, kde mě můžete sledovat. Takže ještě jednou ahoj a nedujte se v karanténě. Čus!